Už po třetí proběhne v Liberci letní divadelně taneční dílna Ochutnejte divadlo. Letos podporou projektu Mezinárodní spolupráce divadel Još v Trojzemí, Polsko, Německo, Česká republika. 14. až 18. srpna proběhne tady u nás v Malém divadle Františka Xavera Šaldy v Liberci letní dílna Ochutnejte divadlo. Přihlásit se může opravdu každý. Tak přijďte s námi strávit dovolenou. V průběhu týdne si s námi vyzkoušíte 4 intenzivní kurzy pod vedením 7 lektorů. Hereckou dílnu obstarají Jan Jedlinský a Jana Hejred-Vojtková. O pohybovou průpravu se postará Šárka Brodačová. Rytmicko-hudební dílnu povedu já, Stáňa Šinkovská. A pak máme úžasné alternativní divadlo pod vedením polských umělců z Vroclavy. Budeme se spolu vídat od pondělí do čtvrtka, budeme intenzivně pracovat v menších skupinkách na všech dílnách, budeme si to užívat, budeme se bavit. A jinak všechny informace najdete na stránkách a Facebooku divadla. A bude to super! Pamatujte na to, že divadlo ochutnáte se vším všudy. A divadlo není nic bez živého publika. Poslední den vystoupíte vy, živí lidé, na skutečném jevišti tady v Malém divadle před živým publikem. A nemusíte se bát. Jestli máte strach, pamatujte na to, že divadlo je hra. Jestli máte trému, pamatujte na to, že my taky. Pojďte s námi udělat první krok.